projdu si tento nuzný, jinak nuzný ostrov, pozbírám si ještě nějaký ten klejíček. Nazdar Barto, já vás vítám u dalšího dílu ze hry Stranded Deep. Co bych pro vás neudělal, rozehrál jsem úplně novou hru na klasických ostrovech, abych tady mohl ukázat novinku v novém patchi, a to je klej. Já si ho tady hnedka vezmu do ruky, vidíte, to je ten slavný klej, to je ta slavná hlínička, ze které my budeme modelovat. A nebudeme z toho modelovat to, co si vymyslíte vy, prasáci jedni. Můžeme si z toho vyrobit nové nádoby na vodu, hned si ukážeme, protože to je cíl dnešního dílu, ukázat si, co nového přinesl tento nový patch, respektive nová experimentální verze. Přinesl nám clay water bottle, to znamená, můžeme si udělat džbán na vodu, můžeme začít vyrábět cihly a cihly si samozřejmě můžeme vyrobit v peci, to znamená, hodně rychle si už dokážete vyrobit pec a můžete si vyrobit formu na cihly a vyrábět cihly, hezky si vypálíte v peci, nádhera, krásička, a to samozřejmě sebou přináší i to, že v domech, kde to máme, ano, máme už i brick foundation, to znamená, můžeme si ze cihel postavit něco hezkého, třeba dům, že? No. Samozřejmě nemůžete cihly použít jako podklad pro váš raft, cihly totiž neplavou úplně dobře. Takže autoři docela dodrželi realitu, realističnost této hry. Je to parádička, krásička, já si tady nasbírám nějaký ten klej, tada, dobrý den pane klejmene. A zároveň se podívám, jak se na tom. Na začátku hry naprosto v pohodičce, že projdu si tento nuzný, jinak nuzný ostrov, pozbírám si ještě nějaký ten klejíček, děkuji. Tak, hodila by se určitě i nějaká ta... No, nějaká ta juka. Já jsem skončil zrovna na tom nejmenším ostrově v okolí. Ale co je pozitivní, koukám taky, že odstranili i neviditelnost dalších ostrovů. Když si všimnete, minimálně vidím tady takový jako menší, mám tady takový menší rozhled, což se mi líbí. Není to vůbec špatný, takže se určitě nechá hnedka od... Hned se můžeme odplavit na další ostrov a pokračovat v přežití, když já asi nechci. Chtěl jsem vám jenom opravdu ukázat, co přináší nového tenhle ten patch. A říkám si, zda to půjde nějak jako lehce postavit. Mám 4 ze 6 a 2 provázky bych potřeboval, jo. Takže já tam možná naskočím. Přesunu se tamhle na větší ostrov. Dobrý den, tadam, tadam. Já to tadyhle přeplavu. Jo, oni jsou všichni skoro stejný, tady koukám. Jseš blíž? Nebo ty jseš blíž? Těžko odhadovat vzdálenost v tomto prostředí. Ale já poplavu a uvidíme. Ukázali bychom si v tomto díle, jak vypadá ta pícka. Zkusíme si něco upéct v peci. No, potom bych to zapíchnul a posléze se zase vrátíme samozřejmě k nějakým novým výzvám, k novým ostrovům, které jste mi opět poslali. Máme před sebou arénu od Modrázka. Lakotnicky mi k tomu napsal, že se teprve tam ukáže, jak moc dobře umím přežívat. Tak jsem na to zvědavý, prý vejdu jedními dveřmi dovnitř a druhými možná ven, pokud se mi podaří přežít. Takže uvidíme. No a druhá věc, druhý ostrov je podmořská jeskyně, obrovský dom, na ten se těším moc. Takový dungeon, Lexa je v dungeonu vždy jak ryba ve vodě, takže na ten se taky jako moc těším. Uvidíme, jak to bude vypadat. Tak ale plav, ty šupáku línej. Plaveme si. Já jsem moc rád mimochodem za obrovskou podporu v téhle sérii. Jsem rád, že se vám hra líbí. Pro mě je to vždycky taková ta relaxačka. Hezky. Ta hra
prostě, jak to mám říct, má to kouzlo, já se vždycky u ní hrozně uklidním, mě to připomene dovolenou, jo, kterou bych všichni chtěli trávit samozřejmě, u takhle krásně průzračného moře, na takhle krásné pláži, ovšem s 5hvězdičkovým hotelem za zády, že? A ideálně instruktorkou potápění se šnorchlem, případně dodám vlastní, že? No a samozřejmě nějakýma hezkýma bikinkama, nebo bez bikinek, já na plavkách netrvám. Tak, tím jsem si hezky zkrátil tady dobu plavby, výborně, vidíte, jak nenápadně a nenásilně jsem to provedl. Pozor, divočák, podle zvuku už mě tady chce napadnout opět. Tak plav, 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 ať se nestane tady něco podivuhodného, nerad bych tady 5 minut plaval ve videu a potom zemřel, tragicky zeschýl, teda zesnul. Tak co, tady nebude hlína, ne? Tyjo. Jestli zjistíme, že tady není hlína, tak se zastřelím. Tady jsem vám, pane Krab, donesl posvátnou hlínu. Máte tady hlínu? Ano, válí se tady. Je to dobré, je to dobré. Pašík, hele. Dobrý den, pane Pašík, nebojte, dnes tu kůhoně nepřijdete. Tak, hlína. To je to. Oč tu běží. Tak, trošku mě teda mrzí jedna věc, a to, že když už je ve hře motika, tak já jsem čekal, že budu moc hlínu jako natěžit. Klasicky, že bych si někde nakopal hlínu, jo. Zároveň samozřejmě bych snížil ten terén. A tady je kobra, kobra důra, běžím jinam. A tady je ale hadu. Nemám hady rád, tak. Šup. Ukažte. 6 už jich mám. 3 woodsticky. A 2 lešingy. Tak. A kdybych se nebál sebrat nějaký ten stick. Pane, vy jste stick. Vyrobíme si ještě kamenný to nástroj, že? Pojď, ukaž. Ukaž se. Ano, děkuji, děkuji za něj. Dadam. Jo, chci stejně ten nůž, ať aspoň můžeme. Tak hele. Maličký. Bude muset natěžit někde juku. A já se ptám, kde je? Zahlídli jste ji někde? Já jsem nedával pozor, protože jsem hledal klej. Nemám to tady rád. Jak už se moc žízní v hladov, dobrý, je to dobrý, já tady přežiju. Já tady přežiju na tom ostrově. Teď se nekoukej modrásku, jo? No. To tady trošku vyklestím. Jak jsem říkal, já to samozřejmě hrát nebudu, takže... Tady můžu si dovolit tohle dělat, ale tohle pro boha nikdy nedělejte. Porazíte-li strom, nemáte rádi modrázka, tak. Nedej bože, Young Palm. Ano, to on špatně nese. Tak, takhle. Bych samozřejmě chtěl najít nějakou tu juku. Ale co se dá dělat, že? No jo, planky, plaňky, všechno beru. Plaňky jak do plotu. Nějaká ta juka proběhne tady kolem, nebo ne? A ještě, že je to tady plné mladých, nadějných palem, které zmrším totálně. A kolik jsem jich potřeboval, tak zhruba. Ano, děkuji. Jedno lanko. Já mám zatím jenom jedno lanko. Jak to? Ukaž, ukaž. La la la. Výborně. Tohle ale zatím nepotřebuju. Nezdržovat, kde pak je? 2 lana. A goši, ale. Co na to tady pan Pine Tree? Z toho ale tuším nebudou ty, viď? Na provázky.
Dají mi provázky. Provázko, nosný skázo, nosný strom. Tyjo, ta... Dobře. Dej sem ty provázky, jsem řekl. Ale to prase mě chtělo napadnout. Jo, běž pryč. Já tady nenazbírám ani tolik provázků, to není normální, ne. A hruštička, berem, ta se bude hodit, ať tady nemusím těžit jak blázen. Tak, taky důležitý. No, vidíte, že to nějaký čas zabere. Ale já tu pec chci. Jako nevím, jestli bych normálně, za normálních okolností přijel na ostrov a snažil se postavit si je hnedka samozřejmě, jak jsem říká, hnedka pec na cihly, jako že by to, je, že to je nejdůležitější věc, bez který nedokážete žít ve 20 stupňových vedrech, minimálně, tady bude víc určitě, ale v 20 i v noci a já si postavím zděný dům. No nevím, to autoři možná úplně neodchytli, ale je to každopádně příjemná změna. Obzvláště pokud tady budeme moci stavět na sebe, jak úplně, nechci říkat tu hru, ale jak Minecraft, řeknu to. To se tady doufám nestane samozřejmě. Tak pojďme, helejte. Jo, dada. A tohle je, dámy a pánové, tohle, tady bych si ji mohl dát takhle, šup. Tohle je pec. Pícka, ano, musím v ní topit. Rád bych vložil zde můj milovaný klej. Mohu. Co s tím můžu dělat? S furnací? Nemůžu. Tak, jako smysl mi to moc nedává. Takže ještě budeme muset někdy udělat nějaký díl s pálením. To si uděláš srandu, ne? Tak schválně. Teď jsem se rozhodl, že si vypálím pana Čbána. Ať mám nějaký hezký výrobek. Ne, zase provázky. To si děláš srandu, ne? Na co potřebuji provázek? Na to, abych si vyrobil Čbán. Oni jsou blázni. Ty autoři jsou podle mě posedlí provázky. Všimli jste si toho, že... Na všechno v téhle hře potřebujete provázky. Já chci provázky, sakra. Tady najdu jak maximálně hady. To víme, že? To jsme tady viděli. Nějakou běžnou střední otravu to musíš přežít, hele. Ještě... Ježiš, já už jsem se bál, že to je had. Já už jsem úplně v panice tady před hadama. Mezitím zapadne slunko. Už můžu, pana provázka, co? 4, kolik jich mám? Mám 3. Dělej, kde je palma? Palmaná. To je stejné, jako když voláte na slepičku, ale já volám na palmu. Tak, výborně. Místo puťaná, tak dáme si palmaná, výborně. Palma má. Takže lešink mám, seberu, valím k pícce, než se setmí. Podívejte za... V západu slunce si vyrobím svůj první čbán na vodu. Pojď. Pojď a buď můj. Šup a mám. Sledujete? Je to skvělé. Takže parádička, ano, už víme, na co byl ten provázek, abych si to mohl hodit přes ramínko. Ukaž. No jo. Napise. To je, že jo, dlábni si. Parádička, krásička, parto. Že tohle je obsah, hlavní obsah toho nového obsáhlého peče. Přidali vlastně nový materiál. Možná by se mohli ještě zamyslet nad tím, jak těžit tu hlínu. Jestli fakt já, teda nevím, jo, nejsem zkušený zrovna hrnčíř, ale já bych si chtěl tu hlínu nakopat sám tady třeba motičkou a bylo by to zajímavé, než nacházet klej, jakože se mi tady válí hlína na pláži, jo. Nevím dál, poraďte. Napište mi sami do komentářů, jak to vidíte.
Možná v některém z těch dalších dílů se samozřejmě podíváme na stavbu domů, ale nechtěl jsem úplně tenhle díl natahovat a zbytečně hypovat celý ten patch. Musel jsem teda chce nechce rozjet novou hru, takže jsem přišel o svůj postup. Nevadí, co bych pro vás neudělal. Loučím se zde od ohně uprostřed krásné noci a prostě úplně hele. Tohle je hezký pohled na konec dnešního dílu. Vidíte, jak měsíc stoupá. Je to nádherné. Romantika. Pec. Amfora s tím správným otvorem. Bude to hezký večer. Díky moc za sledování, parto. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát nějaký ten lajčíček, komentujte, odebírejte, ale hlavně se bavte. Čau.